23. března roku 2001. Celý svět sledoval, jak stanice Mir hoří v atmosféře. 15 let práce se proměnilo v ohnivý déšť nad Tichým oceánem. Oficiální verze vyčerpání životnosti. Plánovaná operace. Triumfální završení éry. Ale vy nevíte, co se stalo měsíc před potopením. Dozvíte se, proč rozhodnutí přijali za 11 dní místo naplánovaných 2 let. Já vám povím, kam zmizelo 9 kosmonautů, jejichž hroby jsou dodnes prázdné. A určitě byste chtěli vědět, co vyslal poslední signál ze stanice ve 3 hodiny 47 minut onoho osudného rána. Jeden člověk znal pravdu. Gennadij Padalka. Jediný, kdo se vrátil z oběžné dráhy a přežil. 23 let mlčel kvůli bytu, penězům a bezpečnosti rodiny. Ale před odchodem ze života se rozhodl povědět to, co viděl po otevřeným průlezem do modulu Spectre. To, z čeho jeden z diváků tajného videozáznamu spáchal sebevraždu o rok později. 47 minut rozhovoru. Poslední 2 minuty, cizí hlas na nahrávce, pronášející slova, která v realitě nezazněla. O 3 dny později byl Gennadij nalezen s popáleninami na těle. Popáleniny tvoří symboly. Ty samé symboly, které popisoval na stěnách modulu před 25 lety. Nyní modul Spectre driftuje ve výšce 1200 kilometrů nad vámi. Každých 47 dní vysílá signál. V posledním signálu souřadnice vašeho města a jména lidí pracujících ve vesmírných programech. A před několika dny druhý signál přišel ze dna oceánu. Z hloubky 4000 metrů. Z bodu, kde leží potopená stanice. Jedno slovo, zopakované ve 23 jazycích, včetně mrtvých jazyků, kterými se nemluvilo 3000 let. To, co se nyní dozvíte, vysvětluje, proč Rusko zničilo stanici v hodnotě $3 miliard za 11 dní. Proč těla 9 kosmonautů nikdy nevrátili rodinám? A proč mezinárodní skupina nyní připravuje misi na zničení objektu na oběžné dráze s použitím termojaderné zbraně? Ale to hlavní, dozvíte se, co se otevřelo na dně Tichého oceánu před 3 dny. A proč poslední slova Gennadije před odchodem byla příliš pozdě. Oni už jsou mezi námi. Někteří z navrátilců už nejsou tak docela lidmi. 22. března roku 2001. 3 hodiny 47 minut podle moskevského času. Viktor Semjonovič měl službu v řídícím středisku letů oné noci, kdy se všechno navždy změnilo. 32 let zkušeností, stovky směn, tisíce relací spojení s oběžnou dráhou. A nic ho nepřipravilo na to, co se stalo dál. Reproduktor ožil mimo rozvrh. Nejdříve tlumené šumění, potom něco podobného praskání staré vysílačky. Viktor sáhl po regulátoru hlasitosti v domnění, že je to rušení. Ale v tom zazněl hlas. Zřetelný, rovný, naprosto klidný. Hlas mluvil jazykem, který Viktor neznal. 40 vteřin neznámých zvuků, jejichž fonetika se nepodobala ani jednomu pozemskému jazyku. A potom přechod na čistou ruštinu, bez přízvuku, bez prodlev. Nepřibližujte se, my jsme tady. Viktor strnul. To nebyl Gennadij, ani Sergej, ani Jurij. 3 kosmonauti nacházející se na stanici. To byl cizí hlas. 4. Ruka sama sáhla po tlačítku nouzového nahrávání. Červená kontrolka se rozsvítila. Nahrávání začalo. Ale spojení se už přerušilo. Jen šumění v reproduktoru a zběsilý tlukot srdce v hrudi. První, co Viktor udělal, pokusil se spojit s posádkou. Standardní volání, volací znak, dotaz na status. Mlčení. Opakované volání. Ticho. 3. pokus. Nic. Stanice Mir přestala odpovídat, telemetrie nadále přicházela, tlak v normě, teplota stabilní, systémy podpory života fungují, ale lidé na tom druhém konci linky jakoby neexistovali. Viktor zvedl sluchátko přímé linky s vedoucím směny. Za 20 minut se v sále řízení sešlo 7 lidí. Za hodinu dorazili vojáci.
Za 4 hodiny mimořádná porada za účasti lidí, jejichž jména Viktor neznal a znát neměl. Nařídili mu mlčet o tom, co slyšel. Podepsat dokument o mlčenlivosti. Zapomenout na tuto noc. Ale hlavní otázka zazněla už za úsvitu, když se první paprsky slunce dotkly oken řídícího střediska a stanice stále mlčela. Jestliže jsou na oběžné dráze 3 kosmonauti, pak kdo byl tím 4. hlasem? A proč posádka neodpovídá už 6 hodin v kuse? 22. března v poledne. Stanice mlčí 14 hodin. Řídicí středisko letů se proměnilo v úl, kde se každý snaží pochopit nemožné. Inženýři kontrolují komunikační systémy zas a znova, vše je funkční. Lékaři studují biometrické údaje posádky a čísla na monitorech je nutí dívat se na sebe s rostoucím neklidem. Tep u všech 3 kosmonautů je mimo stupnici 180 úderů za minutu, jako by běželi maraton v beztížném stavu. Ale polohová čidla ukazují opak. Kosmonauti jsou nehybní. Prostě stojí nebo sedí na jednom místě. 6 hodin, 8, 10, bez jediného pohybu. Telemetrie, to jsou chladná čísla, která mají uklidňovat technické specialisty. Tlak 760 mm rtuťového sloupce, teplota 22 stupňů Celsia, kyslík 21%, oxid uhličitý v mezích normy. Všechny systémy svítí zeleně na ovládacím panelu. Stanice je naživu technicky, všechny její mechanismy pracují jako hodinky. Ale akusticky je mrtvá. Není slyšet obvyklý hukot ventilace, nejsou slyšet volací znaky posádky, není slyšet dokonce ani ten lehký šelest pohybů v beztížném stavu, který je vždy slyšet přes otevřené mikrofony na palubě. Někdo z inženýrů navrhl poslat povely pro kontrolu systému na dálku. Povel číslo 1 zapnout osvětlení v obytném modulu. Odeslali. Za několik sekund telemetrie potvrdila. Osvětlení je zapnuto. Spotřeba energie vzrostla o očekávanou hodnotu. Povel číslo 2 aktivovat videokameru v centrálním úseku, aby uviděli, co se děje uvnitř. Odeslali. Kamera se zapnula podle čidel. Ale obraz na zemi nepřišel. Jen rušení na obrazovce, šedé zrnění, jako by objektiv zakryli černou látkou nebo namířili do prázdna. 3. povel se ukázal být tím nejpodivnějším. Odeslali ho bez vysvětlení přímo z uzavřeného komunikačního kanálu, ke kterému měli přístup pouze vojenští zástupci a lidé z tajných oddělení. Viktor viděl jen kód povelu v systému. Dotaz na status modulu Spektrum. A když přišla odpověď, všichni přítomní v řídicím sále zmlkli naráz. Modul Spektrum vykazoval aktivitu. Teplota plus 18 stupňů Celsia, tlak 720 mm rtuťového sloupce. Systémy podpory života pracují v normálním režimu, ale Spektrum byl zakonzervován v roce 1997 před více než 3 lety. Po srážce s nákladní lodí Progress tento modul ztratil hermetičnost, ztratil atmosféru. Odpojili ho od všech systémů stanice, izolovali tlustými přepážkami, zavřeli přechodový průlez a zapečetili speciální páskou s čidly otevření. 4 roky byl Spektrum mrtvým úsekem, kam nevstoupil ani jeden živý člověk. Tam by neměl být vzduch, nemělo by tam být teplo, nemělo by tam být vůbec nic, kromě zmrzlého vakua a odpojeného vybavení. Ale čidla říkala opak, přičemž s absolutní jistotou funkčních přístrojů. Někdo otevřel přechodový průlez. Zevnitř. Inženýři začali horečně kontrolovat přístupové logy, elektronické záznamy o každém otevření a zavření průlezů na stanici. Poslední záznam o otevření průlezu do modulu Spektrum je datován rokem 1997, 9. července, ve 23 hodin 40 minut podle moskevského času. Kosmonaut Vasilij Ciblijev zavřel průlez po evakuaci kriticky důležitého vybavení z poškozeného modulu. Od té doby ani jeden záznam v systému, ani jedna digitální stopa.
Ale čidlo polohy průlezu ukazuje, je otevřen. Čidlo se nemůže mýlit, pracuje na jednoduchém mechanickém principu. 23 hodin 14 minut téhož dne. Na monitoru hlavního počítače v řídicím sále vyskočila textová zpráva. Ne hlasová, ne videopřenos, prostě text v okně služebních povelů. 4 slova bez podpisu odesílatele, bez autorizačního kódu. Oni vyšli ze spektra. Řídicí středisko stuhlo v absolutním tichu. Vedoucí směny okamžitě požádal o upřesnění. Kdo odeslal zprávu? Identifikujte se okamžitě. Uplynula minuta. 5 minut? 10? Za 40 úmorných minut se na obrazovce objevil nový text. Vás varovali. Neposílejte nikoho. Jeden z inženýrů, mladý specialista jménem Anton, si vzpomněl na útržky rozhovoru v kuřárně. Spektrum nikdy nebyl jen vědeckou laboratoří. Prováděli tam tajné experimenty, projekt nesl kódové označení Echo 7. Mluvilo se o něm šeptem, kradmo, když se vedení rozešlo domů. Michail Petrovič, starší inženýr s 30letou praxí, potvrdil. Ano, takový projekt existoval. Oficiálně ho zavřeli v roce 1997 po havárii. Ale co když ho tiše obnovili? Odešel do archivu a za hodinu se vrátil se složkou dokumentů pokrytých prachem času. 11. května roku 1995 oficiální datum vypuštění modulu Spektrum. Účel zněl všedně. Laboratoř pro fyziku plazmatu, astronomická pozorování, monitorování atmosféry. 4 tuny vybavení, teleskopy, spektrometry, aparatura pro studium ozonové vrstvy. Ale na konci seznamu nákladů malým písmem stála divná položka. Komplex Echo 7. Anténní systém rozšířeného rozsahu. Účel registrace elektromagnetických signálů velmi nízkých a velmi vysokých frekvencí. Žádné podrobnosti, jen označení pro služební potřebu červenými písmeny a podpis vedoucího tajného oddělení ústavu číslo 88. Michail Petrovič vysvětlil shromážděným podstatu projektu tichým hlasem, ohlížeje se na dveře sálu. Echo 7 byl pokusem najít je. Ne náhodné radiosignály z pulzarů, ale známky rozumného života. Pokusem zachytit odpověď na ta poselství, která lidstvo posílalo do vesmíru po desetiletí. Antény naladily na frekvence, které se nikde nepoužívaly. Příliš nízké pro běžné spojení, příliš vysoké pro standardní astronomii. Experimentální pásma založená na teorii, vysoce rozvinuté civilizace mohou komunikovat na frekvencích za hranicemi našeho chápání. V jazyce fyziky, kterou jsme ještě neobjevili. První rok experimentu dal 0 výsledků. Kosmický šum, statika od slunce, náhodné záblesky ze vzdálených galaxií, nic víc. Druhý rok proběhl stejně. Vědci začali ztrácet naději. Ale v roce 1996 začaly podivnosti. Přístroje zaznamenaly impulsy. Krátké, opakující se, s matematicky jasnou strukturou. Ne přírodní. Příliš pravidelné, aby byly náhodou. Ale to nejpodivnější. Triangulace nedávala souřadnice zdroje. Signál přicházel odevšad a odnikud současně, jako by jeho zdroj obklopoval stanici ze všech stran, nebo se nacházel tak blízko, že určit směr bylo nemožné. Tým začal slyšet zvuky uvnitř stanice. Šepot ve ventilaci. Škrábání po plášti. Kovové skřípění, jako by se někdo pokoušel otevřít průlez zvenku z vesmíru. Kosmonauti kontrolovali vnější povrch. Nikoho. Kamery nic nezaznamenávaly. Plášť čistý, celý, ale zvuky pokračovaly. Alexandr Kalery si vedl deník. Zápis z června 96. 4. noc v řadě slyším hlasy. Tiché, téměř nerozeznatelné, v neznámém jazyce. Zkontroloval jsem stanici, všichni spí, zkontroloval jsem rádio, všechny kanály čisté. Odkud jsou ty hlasy? Začínám si myslet, že přicházím o rozum. Nebo něco není v pořádku se spektrem. Když k němu přicházím, je tam chladněji. Teploměr ukazuje normu, ale kůží cítíš, je tam ledový vzduch.
25. června roku 1997 se změnilo vše. Nákladní loď Progress M34 prováděla plánované spojení. Ruční řízení, standardní procedura, velitel Vasilij Ciblijev řídil přiblížení. Vše šlo podle instrukcí. Vzdálenost se zkracovala. 300 metrů, 200, 100. Ve vzdálenosti 100 metrů stanice cukla do strany. Prudce, bez povelu motorů, bez varování. Prostě se posunula vlevo o 2 metry, jako živý tvor uhýbající před úderem. Ciblijev trval před komisí na svém. Viděl jsem to přes monitor. Stanice se posunula sama. Nedriftovala, ale právě cukla, jako by ji strčili zevnitř. Snažil jsem se korigovat kurz, ale Progress pokračoval v letu po staré trajektorii. Srážka se stala nevyhnutelnou v těchto zlomcích sekundy. Náklaďák narazil do spektra v rychlosti 7 metrů za sekundu. Prorazil plášť, dekomprese. Vzduch vyšel do vesmíru s ohlušujícím hvizdem. Posádka zavřela průlez během sekund, izolovala poškozený modul. Stanice přežila. Spektrum ztratil atmosféru úplně. Oficiální závěr? Chyba pilotáže. Lidský faktor. Ale Ciblijev do konce života trval na svém. Stanice se hýbala sama a pohyb začal od modulu Spektrum, jako by se něco uvnitř něj odrazilo od stěn. Po srážce Spektrum definitivně zakonzervovali. Část vybavení evakuovali. Ale antény Echo 7 zůstaly uvnitř. Bylo nemožné je rychle demontovat. Projekt zbalili, dokumenty utajili. Modul se stal mrtvou zónou. 4 roky tam nikdo nevstoupil. Ale v lednu roku 2001 tajné oddělení ústavu číslo 88 odeslalo tajný dotaz. Obnovit Echo 7. Dálkově, bez vstupu do modulu, bez uvědomění posádky. Antény lze aktivovat ze země přes záložní napájení. Cíl – ověřit hypotézu o povaze signálů z roku 96. Hypotéza byla šílená. Co když signály přicházely ne z dalekého vesmíru? Co když jejich zdroj byl vždy vedle stanice, pozoroval, studoval, reagoval na antény? Co když tyto bytosti se nacházejí na oběžné dráze Země, skryté neznámou technologií? Co když byly vždycky tady, neviditelné, dokud je člověk nezačal hledat na správných frekvencích? 15. ledna roku 2001. 3 hodiny ráno podle moskevského času. Antény Echo 7 se zapnuly dálkově z řídícího střediska. Posádka spala a nic netušila. Telemetrie zaznamenala skok ve spotřebě energie v zakonzervovaném modulu. O 48 hodin později přišla první odpověď. Ne kosmický šum, ne statika, jasná matematická posloupnost. Prvočísla. 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13. Pauza. Opakování. Byla to odpověď na signál odeslaný ze Země. Někdo nebo něco odpovědělo poprvé za celé roky experimentu. Vědci v uzavřeném oddělení ústavu jásali. První kontakt. Důkaz existence mimozemského rozumu. Ale radost netrvala dlouho. Po číselné posloupnosti přišel obraz. Nízké rozlišení, černobílé, ale dostatečně zřetelné. Schéma. Schéma stanice Mír zevnitř, ukazující všechny moduly, všechny přechody, všechny průlezy s technickou přesností, přesná, detailní, jako by ji kreslil inženýr, který zná každý centimetr konstrukce. Ale na schématu byl modul navíc. 6., který ve skutečnosti neexistoval. Nacházel se tam, kde měl být jen otevřený vesmír, připojený k modulu Spektrum přechodovým tunelem. Na schématu byl označen podivným symbolem, ne písmeno, ne číslice. Spirála se 3 větvemi. Vědci nepochopili význam symbolu. Jeden z lingvistů předpokládal, že to není schéma stanice v současném stavu. To je schéma toho, čím se stanice má stát. Plán transformace nebo rozšíření, který chce někdo uskutečnit. 22. ledna. Druhý signál přišel ráno. Už ne matematika. Jazyk. Zvuky zapsané v digitálním formátu. Přehráli je přes reproduktor. Fonetika se ukázala být zvláštní,
něco podobného staroslovanským jazykům, ale s prvky, které nejsou v žádném známém nářečí. Hrdelní zvuky, mlaskavé souhlásky, táhlé samohlásky s modulací nedostupnou lidským hlasivkám. Lingvisté se mořili 3 dny s dešifrováním. Určili strukturu, není to chaotický soubor zvuků, věty, gramatika, syntax, významové bloky, opakující se vzorce. Plně rozluštit se to nepodařilo, ale obecný smysl vyplynul ze statistické analýzy opakování. 5krát se opakovala jedna konstrukce. Přibližný překlad zní: otevřete cestu. Čekali jsme dlouho. Čas konečně nadešel. Vědci se přeli o význam. Cesta kam? Čekali na co přesně? Jaký čas se má na mysli? Jednoznačná odpověď nebyla, jen dohady a teorie. 3. února roku 2001. Teplota v modulu Spektrum začala nevysvětlitelným způsobem růst. Pomalu, o 1 stupeň za den. Čidla nelhala, -20, -15, -10 stupňů Celsia. Zdroj tepla zůstával neznámý. Topení bylo vypnuto před 4 lety. Solární panely nedodávají energii do tohoto modulu. Všechny systémy jsou mrtvé. 10. února. Teplota dosáhla 0. Ten samý den Jurij Gitzenko, jeden ze členů posádky, ohlásil na Zemi: slyším divné zvuky ze spektra. Podobá se to hučení. Nízkofrekvenční, stálé, vibrující. Prověřit to nemohu, průlez je zapečetěn nařízením střediska. Řídící středisko nařídilo nepřibližovat se k modulu za žádných okolností. Ale zvuky pokračovaly a zesilovaly každou noc. Kosmonauti hlásili, že hučení se stává hlasitějším po západu slunce, když stanice vchází do stínu Země. Sergej Krikaljov si zapsal do osobního deníku: zdá se mi jeden a ten samý sen 5 nocí po sobě. Otevírám průlez do spektra. Tam je jasné světlo, pulzující v taktu nepochopitelného rytmu. A siluety. Mnoho siluet v tom světle. Otáčejí se ke mně pomalu. Nemají tváře, jen obrysy hlav a protažené končetiny. 15. února. Rozhodnutí přijato na úrovni vedení kosmického programu. Na stanici posílají speciální posádku s konkrétním úkolem. Vstoupit do modulu Spektrum, ručně odpojit antény Echo 7, demontovat vybavení a modul definitivně zakonzervovat. 3 lidé. Velitel Gennadij Padalka, palubní inženýr Nikolaj Budarin, vědecký pracovník Denis Tito. Start je stanoven za 2 dny. 17. února. Loď Sojuz TM-32 odstartovala z kosmodromu Bajkonur v předpokládaném čase. Spojení bylo naplánováno po 2 dnech letu po standardní trajektorii. První den šlo vše podle plánu. Spojení stabilní, systémy v normě, posádka v dobrém stavu. 19. února 14 hodin 20 minut. Spojení úspěšně dokončeno. Posádka začíná přechod na stanici přechodovým tunelem 14 hodin 31 minut. Padalka hlásí: vstup dokončen. Kontrolujeme systémy. Vizuálně je vše v normě, spojení čisté, bez rušení, 14 hodin 42 minut. Padalka je znovu na příjmu, v hlase se objevují tóny neklidu. Divná situace. Stanice je tichá. Příliš tichá pro fungující komplex. Není slyšet obvyklý hukot ventilátorů. Řídicí středisko. Zkontrolujte údaje systémů podpory života na panelu. Padalka. Vše funguje podle indikátorů. Ale zvuk skutečně není. Jako by byla stanice mrtvá, ačkoliv přístroje říkají opak. 15 hodin 8 minut. Hlas Budarina ve vysílání, rozrušený. Našli jsme Gitzenka. Sedí u okénka v základním bloku. Dívá se nehybně do vesmíru. Nereaguje na naše oslovení, neotáčí hlavu. Řídicí středisko. Okamžitě zkontrolujte jeho zdravotní stav. Budarin po pauze. Tep 180 úderů za minutu. Dýchání časté, povrchní. Oči široce otevřené, nemrká, ale neodpovídá na otázky. Jako by byl v hlubokém transu nebo pod vlivem něčeho. 15 hodin 23 minut. Padalka. Našli jsme Krikaljova, stojí u přechodového průlezu do spektra v chodbě, stojí zády k nám, ruce spuštěné.
Něco nepřetržitě šeptá. Řídící středisko. Zjistěte, o čem mluví. Padalka přistoupil blíž, zaposlouchal se. Opakuje čísla. Prostě čísla bez přestávky. 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13. Začíná od začátku, zas a znova. Padalka se pokusil otočit Krikaljova k sobě a položil ruku na rameno kamaráda. Ten se pomalu, jako skrze hustou kapalinu, otočil tváří k němu. Oči prázdné, pohled strnulý, hledící skrz Padalku do nikam. Tvář bez jediné emoce, jako maska z vosku. A on pronesl jednu větu rovným, bezbarvým hlasem. Oni se konečně chtějí vrátit domů. Padalka ucítil chlad, který mu přeběhl po zádech i přes tlustou kombinézu. Zeptal se, snaže se zachovat klid. Kdo oni? O kom mluvíš? Krikaljov neodpověděl. Prostě se pomalu otočil zpátky k průlezu do spektra a pokračoval v šeptání své nekonečné posloupnosti prvočísel jako natažený mechanismus. 15 hodin 39 minut. Padalka je na příjmu, hlas napjatý. 3. jsme nenašli. Kde je Ciblijev? Prohledali jsme všechny dostupné moduly, řídící středisko po krátké poradě. To není fyzicky možné. Stanice je hermetická, výstup do vesmíru nebyl. Zkontrolujte ještě jednou důkladněji všechny úseky. Hledání pokračovalo 2 hodiny. Tým zkontroloval každý kout stanice, obytné úseky, laboratorní modul, spojovací uzel, služební prostory. Ciblijev nebyl nikde. Zmizel na hermetické stanici, kde zmizet fyzicky není možné. Nejsou tam nouzové průlezy, nejsou tam trhliny, nejsou tam stopy dekomprese. Tehdy si Padalka všiml detailu, který přinutil jeho krev stuhnout. Přechodový průlez do modulu Spektrum byl pootevřený. Ne úplně, ale na 5 nebo 6 centimetrů. Dostatečně, aby uviděl škvíru. Ochranná pečeť stržená, páska visela v cárech. Padalka pomalu připlul blíž v beztížném stavu a nahlédl do úzké škvíry mezi průlezem a přepážkou. Uvnitř zakonzervovaného modulu bylo světlo, ale ne od lamp. Bylo to jiné světlo, měkké, pulzující, namodralé se zelenkavým odstínem, připomínající polární záři nebo bioluminescenci hlubokovodních tvorů. A v tom světle se něco hýbalo. Pomalu, plynule, jako řasy v podvodním proudu. Siluety. Mnoho siluet, více než 3. 16 hodin 11 minut. Spojení s posádkou se přerušilo náhle. Řídící středisko se pokusilo obnovit kontakt. Ticho. 17 hodin, nic. 18 hodin, mlčení. 19 hodin, telemetrie nadále přichází správně a ukazuje normální parametry, ale hlasy nejsou. 20 hodin. 21. 22 hodin. Uplynuly 3 dny. 72 hodin absolutního mlčení. Biometrie ukazovala, všech 6 lidí na stanici je naživu, srdce bijí, dýchání je, ale nikdo neodpovídá na výzvy. Stanice se proměnila v létající hrobku s živými mrtvými uvnitř. 22. února 10 hodin 02 minuty ráno. Spojení se náhle obnovilo bez varování. Na lince byl jen jeden hlas, Padalka. Mluvil pomalu, s dlouhými pauzami mezi slovy, jako by každé slovo vyžadovalo obrovské úsilí. Ostatní tu nejsou. Oni odešli do spektra. Neotevírejte průlez za žádných okolností. Řídící středisko po sekundě šoku. Objasněte situaci okamžitě. Kde jsou Budarin a Tito? Kde jsou ostatní členové posádky? Padalka, hlas rovný, téměř bezcitný. Řekl jsem vše nezbytné. Oni odešli tam. Tam je teď jejich místo. Oni si to vybrali. Nebo si vybrali je. Řídící středisko. Co jste viděli ve spektru? Popište to detailně. Padalka mlčel dlouho, slyšet bylo jen jeho těžké dýchání do mikrofonu. Potom, to, co by nemělo existovat v naší realitě. Neposílejte už nikoho na tuto stanici. Slyšíte mě? Nikoho. Zavřete program, zničte stanici. To je jediné správné rozhodnutí. Spojení se přerušilo znova,
tentokrát definitivně a nenávratně. Všechny pokusy obnovit kontakt v následujících hodinách selhaly. Záznamy těchto rozhovorů byly okamžitě utajeny s označením přísně tajné, zvláštní důležitosti. Ale 3 pracovníci z různých oddělení řídicího střediska letů nezávisle na sobě potvrdili. Po této epizodě bylo přijato rozhodnutí vyslat ještě 2 záchranné expedice. První odstartovala 26. února. 3 zkušení kosmonauti, včetně vojenského specialisty, druhá expedice 2. března. Obě mise měly jeden cíl – evakuovat přeživší a zjistit, co se děje na stanici. Obě expedice zmizely, spojení se přerušilo několik hodin po vstupu na palubu stanice. Poslední zprávy byly děsivě stejné, jako čtené podle jednoho scénáře. Oni vyšli ze spektra. Je jich mnoho. Více, než by mělo být. Dívají se na nás. Chtějí, abychom zůstali. 8. března roku 2001. Uzavřená porada v Kremlu. Přítomní jsou premiér, šéf Roskosmosu, ministr obrany, zástupci vojenské rozvědky a 3 vědci z tajného oddělení ústavu číslo 88. Na stole složka s označením přísně tajné. Uvnitř fotografie pořízené padálkou před ztrátou spojení, videozáznam o délce 47 sekund. Videozáznam ukázal jen 5 přítomným. Obsah se nezveřejňuje dodnes. Je známo jedno, po zhlédnutí bylo přijato jediné možné rozhodnutí. Okamžité potopení stanice Mir v bodě oceánu maximálně vzdáleném od obydlených území. Jeden z vědců přítomných při promítání videozáznamu podal krátké vysvětlení ostatním členům porady. Jeho hlas se chvěl, tvář byla bledá. To není biologická hrozba v obvyklém chápání medicíny nebo virologie. To je něco fundamentálně jiného. To, co se adaptuje, studuje lidské chování, mimikruje pod naše formy, kopíruje nás. Druhý vědec dodal, hledě do stolu, naše pracovní hypotéza je taková. Experiment Echo 7 nepřitáhl pozornost mimozemského rozumu ze vzdálených hvězdných systémů, jak jsme předpokládali zpočátku. On probudil něco, co se nacházelo tady vždycky, vedle Země, na oběžné dráze nebo v bezprostřední blízkosti. Čekalo ve stavu klidu nebo pozorování. Otevřeli jsme pro něj dveře frekvencemi, na kterých ono existuje nebo komunikuje. Vojenský zástupce trval na okamžitých akcích. Pokud stanice zůstane na oběžné dráze, tato entita nebo skupina entit se může naučit ovládat jiné kosmické objekty. Komunikační družice, vojenské platformy, orbitální komplexy jiných zemí. Ona už demonstrovala schopnost ovládat techniku. Ministr obrany vyslovil nejhorší scénář, který donutil všechny zmlknout. Co když se ono rozhodne sestoupit na Zemi? Použije návratový modul, evakuační kapsly, jakýkoliv modul s tepelnou ochranou. Představte si to v hustě obydleném regionu, ve městě mezi miliony lidí. Neznáme jeho možnosti, neznáme jeho cíle, neznáme, jak ho zastavit. Rozhodnutí bylo přijato jednohlasně po 3hodinové diskuzi. Operace zatopení v bodě maximálně vzdáleném od všech obydlených území a námořních tras. Bod v jižní části Tichého oceánu, kde hloubka přesahuje 4000 metrů, proudy jsou minimální, pravděpodobnost náhodného objevení trosek prakticky nulová. 21. března. Rozkaz byl předán uzavřenými kanály do všech zúčastněných organizací. Úplná informační blokáda počínaje tímto okamžikem. Všichni účastníci projektu Echo 7 a operací na záchranu posádek podepsali rozšířené dohody o mlčenlivosti na 75 let. Porušení se trestá podle článků o vlastizradě. Rodiny zmizelých kosmonautů dostaly kompenzace a státní bydlení výměnou za mlčení. 22. března. Poslední pokus navázat spojení se stanicí před zahájením operace na stažení z oběžné dráhy.
Pokus byl sankcionován osobně premiérem, který se chtěl přesvědčit o nezbytnosti tak radikálního řešení. Ve 3 hodiny 47 minut podle moskevského času Viktor Semjonovič přijal ten samý signál, kterým začala tato historie. Hlas byl klidný, téměř přátelský, mluvící čistou ruštinou bez přízvuku. Nepřibližujte se, my jsme tady. Pochopili jsme, jak jste uspořádáni. Naučili jsme se. Jsme vděční za pozvání. Spojení se přerušilo po těchto slovech. Žádné další pokusy o kontakt nebyly podniknuty. 23. března roku 2001 začala operace na stažení stanice Mir z oběžné dráhy. Nákladní loď Progress M45 se připojila ke stanici v automatickém režimu bez účasti posádky. Její motory měly zajistit brzdný impuls pro vstup do atmosféry. Předpokládaný čas vstupu 23. března v 5 hodin 44 minut podle světového koordinovaného času. Ale 4 hodiny před předpokládaným okamžikem vstupu do hustých vrstev atmosféry čidla pozemního sledování zaznamenala anomálii. Modul Spektrum se oddělil od hlavního tělesa stanice. Samostatně, bez povelu ze země, bez použití standardních pyrotechnických oddělovačů. Prostě se odpojil, jako by někdo nebo něco uvnitř odšroubovalo upevňovací uzly ručně nebo pomocí neznámého mechanismu. Modul neměl vlastní motory. Fyzicky nemohl změnit trajektorii. Ale on se začal pomalu vzdalovat od hlavního tělesa stanice, nabíraje výšku místo klesání. Pohyboval se proti zákonům orbitální mechaniky, jako by ho něco tlačilo zevnitř nebo přitahovalo zvenčí neviditelnou silou. Zatímco zbytek stanice Mir schořel v atmosféře podle plánu, trosky, které dopadly do oceánu, byly pohřbeny v bodě se souřadnicemi 40 stupňů jižní šířky, 160 stupňů západní délky. Neobydlená část jižního Tichého oceánu 3000 kilometrů od nejbližší pevniny. Hloubka v místě dopadu 4000 metrů. Úplná izolace od lidské činnosti. Oficiálně operace proběhla úspěšně, hrozba zlikvidována, stanice zničena. Tisková služba Roskosmosu vydala krátkou zprávu. Orbitální stanice Mir úspěšně stažena z oběžné dráhy a potopena v neobydlené oblasti Tichého oceánu v souladu s mezinárodními bezpečnostními normami. Operace proběhla podle plánu. Neoficiálně o 8 dní později japonská oceánologická výzkumná stanice na ostrově Midway zaznamenala podivný radiosignál vycházející z oblasti dopadu trosek. Signál šel na té samé frekvenci, kterou používal experiment Echo 7. Impulzy se opakovaly každých 47 sekund. Obsah není rozluštěn. Měsíc po potopení do této zóny vyslali vědeckou loď akademik Mstislav Keldyš, jednu z nejlépe vybavených výzkumných lodí Ruska. Oficiálně pro studium hlubokomorské fauny a geologických procesů na dně oceánu. Neoficiálně proto, aby prozkoumali trosky stanice, odebrali vzorky vody a půdy a ujistili se o úplném zničení všech systémů a možných biologických stop. Loď navázala spojení 3. května roku 2001, předala přesné souřadnice místa práce a potvrdila příjezd do zóny dopadu trosek. Posádka zahájila přípravu k ponoření hlubokomorského obydleného plavidla Mir 1, schopného dosahovat hloubek až do 6000 metrů. 2 piloti a 1 vědec-biolog měli se stoupit na dno. Ponoření začalo v 10 hodin ráno podle místního času. Spojení s plavidlem bylo udržováno přes akustický kanál, což je jediný způsob komunikace v takové hloubce, kde rádiové vlny neprocházejí skrz masu vody. Prvních 30 minut sestupu proběhlo standardně. Plavidlo předávalo data o hloubce, teplotě vody a osvětlení. V hloubce 3800 metrů, 40 minut po začátku ponoření, přišla poslední zpráva z plavidla. Objevili jsme na dně velký objekt. Kovová konstrukce. Vypadá to jako modul stanice. Je celý, není zničený.
Přibližujeme se pro vizuální kontrolu. Loď potvrdila příjem zprávy a požádala o pokračování v přenosu dat. O 3 minuty později. To je modul Spectre. Trup není poškozen. Jak mohl přežít při vstupu do atmosféry? To je fyzicky nemožné. Vnější plášť není ani ohořelý. Pauza v délce 20 sekund. Poté hlas pilota změněný a napjatý. Přechodový poklop je otevřený. Poklop je otevřený zevnitř. Vidíme vnitřní prostor modulu. Kapitán lodi přikázal okamžitě ukončit přibližování a zahájit vynoření. Ale následující zpráva donutila všechny na můstku stuhnout. Tam uvnitř je světlo. V hloubce 4 kilometry, v zatopeném modulu bez elektřiny, tam svítí světlo. Namodralá záře. Nemůžeme odtrhnout zrak. Je to krásné. Chceme jít dovnitř. Kapitán zakřičel do mikrofonu a přikazoval posádce plavidla okamžitě se vynořit, ukončit operaci a nepřibližovat se k objektu. Spojení se přerušilo v půlce slova. Akustický kanál přestal přenášet signál. Loď se pokoušela obnovit kontakt 2 hodiny. Ticho. Plavidlo se nevynořilo. Automatický maják se neaktivoval. 3 lidé zmizeli v hloubce 4000 metrů. Loď akademik Mstislav Keldyš zůstávala v oblasti dopadu ještě 3 dny a doufala v zázrak. Prováděli pátrání pomocí sonarů, spouštěli dálkově ovládaná plavidla s videokamerami. Nic nenašli. Ani trosky stanice, ani ztracené plavidlo, ani těla. Jen černé dno pokryté kalem. 7. května loď opustila zónu pátrání a zamířila do domovského přístavu. 8. května kolem půlnoci předal kapitán poslední zprávu pobřežní rádiové stanici. Jdeme kurzem na Vladivostok. Rychlost 14 uzlů. Počasí klidné. Posádka je v normě, ale všichni jsou sklíčeni ztrátou kamarádů. Spojení navážeme za 12 hodin. To bylo poslední vysílání z lodi akademik Mstislav Keldyš. Loď nenavázala spojení ani po 12 hodinách. Neozvala se ani po 1 dni. Pátrací a záchranná operace začala 9. května večer. Mezinárodní úsilí lodě Ruska, Japonska a Spojených států amerických pročesávaly čtverec oceánu o rozloze 10 000 čtverečních kilometrů. Letadla a vrtulníky prozkoumávaly hladinu vody. Družice analyzovaly snímky. Loď nenašli. Zmizela beze stopy spolu s posádkou 37 lidí. Žádné trosky, žádné ropné skvrny, žádné nouzové signály, žádné záchranné vory. Jakoby se gigantická výzkumná loď o délce 122 metrů vypařila ve vzduchu nebo se propadla do jiné dimenze. 2 měsíce po zmizení lodi zavedla vláda Ruska v oblasti dopadu trosek stanice Mir zónu omezení plavby o poloměru 500 námořních mil. Oficiální důvod – zvýšená seismická aktivita na dně oceánu, nebezpečí podmořských sesuvů a vzniku tsunami. Zóna platí do současné doby a je uzavřena pro všechny typy lodí bez speciálního povolení. Ale modul Spectre nespadl do oceánu spolu s hlavní stanicí. Systémy orbitálního sledování Spojených států amerických a Ruska ho zaznamenali na nové oběžné dráze ve výšce 1200 kilometrů nad povrchem Země. Značně výše, než byla původní oběžná dráha stanice Mir. Driftuje tam do dnešních dob a vykonává 16 obletů kolem planety každých 24 hodin. A každých 47 dní s absolutní pravidelností, která nebyla porušena ani jednou za 25 let, modul vysílá rádiový signál. Vždy ve stejnou denní dobu, vždy na téže frekvenci experimentu Echo 7. Délka přenosu je 11 minut 17 sekund. Obsah signálu se časem měnil. Prvních 5 let to byla prostá posloupnost impulzů. Potom se začaly objevovat složitější struktury, něco podobného matematickým vzorcům nebo schématům. V roce 2010 signál poprvé obsahoval fragmenty podobné lidské řeči, zkreslené a zpomalené. V roce 2015 to byly souřadnice různých bodů na povrchu Země.
Nadšenci z řad radioamatérů po celém světě zachycují tato vysílání, vyměňují si nahrávky přes internet a pokoušejí se rozluštit obsah. V prosinci roku 2025 skupina amatérů z Německa zveřejnila částečné rozluštění posledního signálu. Obsahoval souřadnice velkých měst Moskva, Washington, Peking, Berlín, Tokio, Londýn. A také data, všechna v budoucím čase, od roku 2026 do roku 2031. Signál také obsahoval jména. 117 jmen, pečlivě zapsaných nadšenci a ověřených přes otevřené databáze. Všichni tito lidé se ukázali být spojeni s vesmírnými programy různých zemí. Inženýři, vědci, astronauti, kosmonauti, ředitelé agentur. Žijící nyní nebo plánující účast v budoucích misích. Seznam se četl jako hrozba nebo pozvánka v závislosti na interpretaci. Roskosmos, NASA, Evropská kosmická agentura oficiálně tato data nekomentují. Na dotazy novinářů odpovídají standardně. Objekt je katalogizován jako vesmírný odpad. Pozorování probíhá v rámci programu monitorování blízkozemního prostoru, hrozbu pro fungující kosmická plavidla nepředstavuje. Ale 15. ledna roku 2026, přesně 25 let po obnovení experimentu Echo 7, bylo oznámeno vytvoření Mezinárodní sjednocené skupiny pro monitorování vesmírného odpadu. Do jejího složení vstoupili zástupci Ruska, Spojených států amerických, Číny, Evropské unie a Japonska. Bezprecedentní spolupráce pro řešení údajně technického problému. Oficiální první úkol skupiny zní vyhýbavě. Vývoj metod neutralizace potenciálně nebezpečného objektu na oběžné dráze ve výšce 1200 kilometrů. Pod objektem se rozumí modul Spectre, ačkoliv jeho jméno není nikde v otevřených dokumentech zmíněno. Příprava speciální mise podle prohlášení zabere minimálně 2 roky. Start je plánován na rok 2028. Existuje však člověk, který zná pravdu o událostech roku 2001. Jediný přeživší svědek toho, co se stalo na stanici Mir v posledních týdnech její existence. Gennadij Padalka, ten samý velitel, jehož hlas naposledy zněl z vesmíru před definitivní ztrátou spojení s posádkou. Oficiálně Gennadij Padalka nikdy neletěl do vesmíru v únoru roku 2001. V otevřených databázích Roskosmosu je jeho jméno spojeno s jinými misemi v jiných letech. Ale existují lidé, kteří si pamatují jeho přítomnost ve středisku přípravy kosmonautů na začátku roku 2001. Pamatují si uzavřenou instruktáž, pamatují si náhlé zmizení z dohledu kolegů na několik týdnů. Po návratu na zemi Gennadijovi nabídli štědré podmínky mlčení. Byt v centru Moskvy o rozloze 120 čtverečních metrů. Měsíční důchod ve výši 5násobku průměrné mzdy v zemi. Úplná lékařská péče v nejlepších klinikách na státní útraty. Vzdělání dětí v prestižních vzdělávacích institucích. Jediná podmínka nikdy za žádných okolností nevyprávět o tom, co viděl na stanici v těch posledních hodinách před evakuací. Gennadij souhlasil. Mlčel 23 let. Vychovával děti, pracoval jako konzultant v uzavřeném vědecko-výzkumném ústavu, dostával vyznamenání za zásluhy o kosmonautiku, o kterých nikdo nesměl vědět. Mlčel, protože se bál. Nebál se o sebe, ale o rodinu, o blízké, o to, že pravda může spustit události, jejichž následky nelze předvídat. Ale v roce 2024 jeho žena odešla ze života po dlouhé nemoci. Děti vyrostly, založily své rodiny, přestěhovali se do jiných zemí. Gennadij zůstal sám ve velkém bytě, o samotě se vzpomínkami, které mu nedali pokoj čtvrtstoletí. V 71 letech přijal rozhodnutí: lidé musí znát pravdu o tom, co se skrývá na oběžné dráze. Září roku 2024. Gennadij se spojil s nezávislým novinářem
specializujícím se na vyšetřování v oblasti kosmonautiky. Domluvili se na schůzce na neutrálním místě, v kavárně na okraji Moskvy, kde je nikdo neznal. Gennadij přinesl s sebou složku dokumentů, kopie tajných rozkazů, fotografie pořízené na stanici, osobní zápisky. Interview se nahrávalo na diktafon v průběhu 47 minut. Gennadij vyprávěl klidně, bez emocí, jako lékař popisuje průběh nemoci. O tom, jak vstoupili na stanici a našli posádku ve stavu transu. O tom, jak uviděli pootevřený poklop do modulu Spectre a světlo vycházející zevnitř. O tom, že toto světlo bylo živé, rozumné a studovalo je. Poslední 2 minuty nahrávky jsou jen rušení. Praskání, syčení, překrývání frekvencí, jako by někdo rušil signál směrovým vysílačem. A potom se na nahrávce objevuje hlas, který zjevně nepatří Gennadijovi. Hluboký, rezonující, pronášející slova v čisté ruštině s ideální dikcí. Pamatujeme si všechny, kdo nás viděli. Víme, kde se nacházíte. Přijdeme si pro každého z vás, až bude čas vhodný. Nahrávka končí prudce. Gennadij seděl bledý, s rozšířenými zorničkami a tvrdil, že tato slova neřekl, neslyšel je v okamžiku rozhovoru. Novinář zkontroloval vybavení, diktafon je v pořádku, nahrávka nebyla upravována, soubor není poškozen. Hlas se nahrál na nosič, ačkoliv nikdo z přítomných ho neslyšel v reálném čase. 3 dny po interview 27. září roku 2024 Gennadij Padalka skonal u sebe doma. Sousedé objevili tělo ráno, když si všimli, že dveře jeho bytu jsou pootevřené. Oficiální příčina, uvedená v lékařské zprávě, akutní srdeční selhání. V 71 letech to vypadalo pravděpodobně, nevyvolávalo to podezření u většiny. Ale soudní znalec, který prováděl pitvu, neoficiálně sdělil novináři podivný detail. Na těle zesnulého objevili neobvyklé stopy. Popáleniny, umístěné symetricky na hrudi, zádech a končetinách. Popáleniny tvořily vzory, geometrické obrazce, spirály s větvením. Přesně takové symboly, jaké Padalka popisoval v interview, když vyprávěl o krystalických nárůstech na stěnách modulu Spectre. FSB dorazila do bytu 2 hodiny po objevení těla. Zapečetili prostory, zabavili všechny osobní věci, dokumenty, elektroniku. Pevné disky počítače, flash disky, zápisníky, fotoalba, vše odvezli ve 3 velkých krabicích. Příbuzným sdělili, že zabavení probíhá v rámci prověrky ve věci vyzrazení státního tajemství. Věci nevrátili do dnešních dob. Novinář, který dělal interview, se pokusil publikovat materiál přes nezávislá zahraniční vydavatelství, ale v průběhu týdne byly jeho účty na sociálních sítích zablokovány. Web osobního blogu byl vystaven silnému hackerskému útoku a přestal fungovat. Kopie nahrávky interview, uložená na cloudové službě, zmizela beze stopy, jako by nikdy neexistovala. Ze 47 lidí, kteří se účastnili projektu Echo 7 v různých etapách jeho existence, zůstalo k dnešnímu dni naživu jen 11. Ostatní odešli ze života za různých okolností v období od roku 2001 do roku 2025. Statisticky to vypadá jako přirozený úbytek pro skupinu lidí takového věku a profese. Ale detaily vyvolávají otázky u těch, kteří znají celkový obraz. 3 účastníci projektu odešli ze života dobrovolně v období od roku 2001 do roku 2004. Všichni 3 pracovali přímo s daty získanými z antén Echo 7 v lednu a únoru roku 2001. Všichni 3 zanechali vzkazy, jejichž obsah se nezveřejňuje. Příbuzným řekli, že vzkazy byly zabaveny jako součást vyšetřovacích materiálů a nemohou být vráceny z bezpečnostních důvodů. 2 další účastníci projektu opustili tento svět za podivných okolností. První, inženýr Alexej Morozov, 43 let, v roce 2006.
Oficiální příčina – akutní srdeční selhání ve spánku. Člověk bez historie srdečních onemocnění, který pravidelně procházel lékařskými prohlídkami a sportoval. Pitva prokázala zástavu srdce, ale konkrétní příčinu se nepodařilo zjistit. Druhý, vědec fyzik Igor Solovjov, 51 let, v roce 2012. Oficiální verze – nešťastná náhoda, pád z balkonu v 9. patře vlastního bytu. Expertiza nenašla stopy zápasu nebo násilného jednání. Sousedé oznámili, že v posledních měsících se Igor choval podivně, vyhýbal se lidem, zakrýval okna těžkými závěsy i ve dne a mluvil o tom, že ho sledují z nebe. Rodiny zahynulých kosmonautů, těch 9 lidí, kteří zmizeli na stanici v únoru a březnu roku 2001, dostali štědré kompenzace od státu. Byty v prestižních čtvrtích, finanční výplaty pokrývající všechny výdaje na desetiletí dopředu. Jediná podmínka zapsaná v dohodách, naprosté mlčení o příčinách a okolnostech ztráty blízkých. Hroby všech 9 kosmonautů existují na různých hřbitovech v Rusku. Krásné pomníky, udržované pozemky, květiny od vděčných občanů. Ale rakve v těchto hrobech jsou prázdné. Těla nevrátili na zemi. Oficiální vysvětlení dané příbuzným v uzavřeném režimu, ostatky byly zlikvidovány ve vesmíru v souladu s protokolem biologické bezpečnosti po kontaktu s neznámým patogenem. Jeden z příbuzných, bratr kosmonauta Jurije Gidzenka, souhlasil s poskytnutím anonymního rozhovoru přes zabezpečený komunikační kanál v roce 2020. Jeho slova jsou zaznamenána. Řekli nám, že těla nikdy nevrátí, že je to státní tajemství nejvyšší úrovně, že pokud se pokusíme veřejně žádat vysvětlení, obviní nás z vyzrazení tajných informací. Můj bratr zmizel na oběžné dráze. Nevím, co se s ním stalo. Nedovolili mi se ani rozloučit. Zbylých 11 přeživších účastníků projektu doposud odmítá poskytovat jakékoliv komentáře. Na dotazy novinářů neodpovídají. Odmítají schůzky kategoricky. Někteří změnili místo bydliště, přestěhovali se do odlehlých regionů, přerušili kontakty dokonce i s blízkými přáteli. Žijí uzavřeně, vyhýbají se zmínkám o své minulosti ve vesmírném programu. Jeden z nich, inženýr řídícího střediska letů Viktor Semjonovič, ten samý operátor, který přijal poslední podivný signál, se v roce 2019 přestěhoval do vesnice v Tverské oblasti. Žije sám, nepoužívá internet, mobilní telefon nemá. Sousedé ho charakterizují jako uzavřeného, ale zdvořilého člověka, který se vyhýbá rozhovorům o minulosti a nikdy se nedívá na noční oblohu. Gennady Padalka před svým odchodem ze života stihl sdílet finální slova v tom samém interview, jehož záznam potom zmizel. Jeho poslední varování, obnovené podle paměti novináře, probudili jsme tam na oběžné dráze něco prastarého. To, co jsme považovali za pokus o kontakt se vzdálenými civilizacemi, se ukázalo být pozvánkou pro ty, kteří byli vždy blízko. Stanici bylo nutné zničit hned v roce 1997, po prvních podivnostech. Teď už je pozdě to napravovat, naučili se nám rozumět. Vědí, jak jsme uspořádáni, jak myslíme, jak komunikujeme. Modul Spectre prostě nedriftuje na oběžné dráze. Čeká na vhodný okamžik. Jsou trpěliví. Mají čas. Na otázku novináře, co přesně viděl uvnitř modulu skrz pootevřený poklop, Gennady dlouho mlčel. Potom pronesl pomalu a volil slova. Siluety kopírující lidskou formu, ale ne úplně. Jako koncepty, jako skici umělce, studujícího anatomii před vytvořením mistrovského díla. Pohybovaly se synchronně, jako by byly ovládány jedním vědomím. Světlo pulzovalo do taktu jejich pohybů. A já jsem cítil, že mě vidí, studují, zapamatovávají si. Každý detail mého obličeje, každou buňku mého těla. Pochopil jsem tehdy, sbírají o nás informace,
Staví model lidstva. Proč? To nevím. Ale nebyla to přátelská zvědavost vědce. Bylo to chladné studium vzorku před experimentem. Poslední minuty rozhovoru Gennadij mluvil o tom, co viděl na fotografiích pořízených dálkovými kamerami už po evakuaci posádek. Fotografie jsou utajené, ale on stihl se na ně podívat v řídicím středisku předtím, než byl odvolán z projektu. Na snímcích modul Spectre svítil zevnitř stále jasněji s každým dnem. Na posledních fotografiích, pořízených den před potopením, byly na vnějším plášti modulu vidět znaky. Obrovské symboly, vyřezané nebo vypálené do kovu o tloušťce několika centimetrů. Gennadij je popsal jako spirály s větvením, geometrické obrazce, které se nevyskytují v pozemské matematice nebo umění. A mezi těmito symboly text v ruštině, písmena o výšce 1 metr každé. Jsme tady. Čekali jsme na vás. Teď jsme svobodní. Vrátíme se. Nikdo z posádky nemohl vystoupit do otevřeného vesmíru, aby vyřezal tyto znaky. Neměli nástroje schopné řezat tlustý plášť stanice. Teplota na vnějším povrchu kolísala od minus 150 do plus 120 stupňů v závislosti na osvětlení sluncem. Člověk nemohl přežít venku bez skafandru déle než 15 sekund. Ale znaky tam byly, reálné, zachycené na desítkách fotografií z různých úhlů, prosinec roku 2025. Mezinárodní společenství radioamatérů zaznamenalo další vysílání z modulu Spectre, ale tentokrát se signál ukázal být zásadně odlišným svou strukturou a obsahem. Žádné matematické posloupnosti, žádné souřadnice, žádná jména. Poprvé za 25 let pozorování signál obsahoval souvislý text v několika jazycích současně. V ruštině, angličtině, čínštině, arabštině, španělštině. Skupina nadšenců z různých zemí společně rozluštila poselství v průběhu 3 týdnů práce. Text se opakoval cyklicky, s malými variacemi v každém jazyce, ale celkový smysl zůstával identický. Překlad do ruštiny zněl takto. Studovali jsme vás dostatečně dlouho. Pochopili jsme vaše vzorce komunikace, strukturu společnosti, způsoby myšlení. Vy jste nás pozvali svými signály. Teď je čas odpovědět na pozvání fyzicky. Začneme z body, kde je koncentrace vašich technologií maximální. Odpor je zbytečný, protože my už jsme mezi vámi. Někteří z těch, kdo se vrátili z oběžné dráhy, už nejsou úplně vaši. Zveřejnění rozluštění na internetu vyvolalo vlnu diskuzí, ale většina vnímala informaci jako další konspirační teorii nebo mystifikaci. Oficiální vesmírné agentury data nekomentovaly. Několik velkých zpravodajských vydavatelství zmínilo příběh v sekci zábavných zpráv a nazvalo ho zajímavým příkladem masového zaujetí městskými legendami. Ale 15. ledna roku 2026 došlo k události, kterou nebylo možné ignorovat nebo připsat náhodě. Bylo oznámeno vytvoření téže mezinárodní skupiny pro monitorování vesmírného odpadu, o které se zmiňovalo dříve. Termíny se pozoruhodně shodovaly s obsahem rozluštěného poselství, kde se mluvilo o začátku aktivní fáze v nejbližší době. Úkol skupiny, podle tajných dokumentů, které unikly k novinářům, je vývoj mise pro fyzické zničení objektu na oběžné dráze 1200 kilometrů. Žádné zajetí, žádné studium, žádný sestup na Zemi pro zkoumání v laboratorních podmínkách. Právě zničení na oběžné dráze s použitím kinetické zbraně nebo termojaderné nálože malého výkonu. Bezprecedentní operace, která může porušit mezinárodní smlouvy o mírovém využití vesmíru. Příprava zabere minimálně 2 roky z technických důvodů. Je nezbytné vytvořit speciální plavidlo, schopné dosáhnout vysoké oběžné dráhy, sblížit se s cílem a dopravit bojový náklad. Start se plánuje na konec roku 2027 nebo začátek roku 2028. Ale otázka zůstává otevřená.
Není toto rozhodnutí příliš pozdní? V noci z 29. na 30. ledna roku 2026, doslova před několika dny, radioamatéři po celém světě zaznamenali nový anomální signál. Tentokrát nešel z vesmíru z oběžné dráhy modulu Spectre. Zdroj byl určen jako pozemní, umístěný v jižní části Tichého oceánu. Souřadnice zdroje 40 stupňů jižní šířky, 160 stupňů západní délky. Přesné místo potopení hlavní části stanice Mir před 25 lety, signál byl vysílán na téže frekvenci experimentu Echo 7. Délka přenosu činila 11 minut 17 sekund, přesně jako u signálu z orbitálního modulu. Obsah byl maximálně lakonický. Jedno slovo, opakující se znovu a znovu ve 23 různých jazycích, včetně starých mrtvých jazyků, které se nepoužívaly po tisíciletí. V ruštině, angličtině, čínštině, latině, starořečtině, sanskrtu, sumerštině. Vždy jedno a totéž slovo. Otevřeno, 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 otevřeno. Stovky opakování v průběhu 11 minut. Námořní služby několika zemí zaslaly žádosti o prověření, zda v uvedeném bodě nejsou lodě, které by mohly být zdrojem vysílání. Odpověď přišla jednoznačná. Zóna je uzavřena pro plavbu, nejbližší loď se nachází 800 kilometrů od bodu, hloubka v místě vysílání činí 4000 metrů. Co se mohlo otevřít v hloubce 4 kilometrů, kde leží trosky stanice zatopené před čtvrtstoletím? Přechodový poklop zničeného modulu? Kontejner s vybavením, který ležel v ledové vodě a pod obrovským tlakem všechny ty roky? Nebo něco jiného, co použilo trosky jako kotvu, jako opěrný bod na dně oceánu a čekalo na vhodný okamžik? Modul Spectre nadále driftuje na oběžné dráze ve výšce 1200 kilometrů nad povrchem planety. Sledovací systémy zaznamenávají jeho polohu každých 24 hodin. Trosky hlavní části stanice leží na dně Tichého oceánu, pohřbené pod vrstvou kalu a planktonu. Mezi dvěma částmi jedné stanice jsou 3000 kilometrů vody a vzduchu, propast prostoru a času. Ale pokud je poklop na dně oceánu otevřený, jak tvrdí poslední signál, tak co vyšlo ven po 25 letech čekání? A pokud modul na oběžné dráze nadále předává souřadnice měst a jména lidí, tak kdy začne to, o čem varoval Gennadij Padalka před svým odchodem, návrat těch, které lidstvo náhodou probudilo v chladné prázdnotě vesmíru? Poslední otázka zůstává bez odpovědi a visí ve vzduchu podobně jako ten modul na oběžné dráze. Stanici potopili, aby zničili hrozbu. Týmy poslali na dno oceánu, aby izolovali nebezpečí. Roky mlčení vytvářely iluzi bezpečí, falešný pocit, že problém je vyřešen pohřbením na mořském dně, ale technologie vytvořená člověkem může být zničena. Kov se taví, elektronika přestává fungovat, konstrukce se hroutí pod tlakem vody a času. A co když to, co se probudilo v modulu Spectre v roce 2001, nikdy nebylo součástí technologie? Co když to prostě použilo stanici jako dočasné útočiště, jako pozorovací bod, jako laboratoř pro studium nového druhu rozumných bytostí? Tehdy potopení nezničilo hrozbu, jen ji přemístilo z vesmíru na dno oceánu. Z jedné nedosažitelné propasti do druhé. A teď obě propasti vysílají signály. Jedna z chóra, jedna z dola, souřadnice měst z oběžné dráhy. Slovo otevřeno ze dna. Dva konce jedné nitě, natažené přes čtvrtstoletí mlčení a čekání. A lidstvo se nachází uprostřed a neví, co se stane, až se tyto konce znovu spojí.